Milí posluchači, je sobota 5. května a vy máte naladěn český rozhlas 3. Vltava, který vás v tuto chvíli zved do etické knihovny. Dnešní texty pocházejí ze sbírky průpovědí Dhammapadam, čili Cesta Pravdy. Ta vznikla v průběhu prvních dvou století po Budhově smrti a dokládá, že hlavní zásadou tohoto učení nebylo násilí, ale naopak neubližovat. Sbírka byla určena nejen mnichům, kterým ukládala odříkavou sebekázeň, ale také ostatním lidem. Těm přikazovala jednoznačně, aby se ovládali a nikomu neubližovali, aby konali dobré skutky, byli laskaví a spravedliví a oprostili se od hněvu, nenávisti a píchy. Zásady této sbírky mají vést k dokonalé sebevládě, k vnitřní čistotě a k opravdové dobrotě. Tyto myšlenky měly platnost obecnou a byly skutečným etickým ideálem. Z překladu Karla Wernera pořad připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. Lidská mysl předchází Jevům. Mysl je tím, co je v nich nejskvělejší, mysl je vytváří. Jestliže někdo mluvíčí jedná se zlou myslí, pak za ním jde utrpení jako kolo v šlep jejich tahouna. Mysl předchází Jevům mysl je tím, co je v nich nejskvělejší, mysl je vytváří. Jestliže někdo mluvíčí jedná s čistou myslí pak za ním jde štěstí jako stín, který ho neopouští. Spílal mi, byl mě, přemohl mě, oloupil mě. U lidí, kteří lnou k takovým představám, u těch se nenávist nikdy neuklidní. Spílal mi, byl mě, přemohl mě, oloupil mě. U lidí, kteří nelpějí na těchto představách, u těch se nenávist uklidní. Horlivostí a bdělostí, zdrženlivostí a sebekázní si vytvoří mudrc ostrov, který žádný příval nezaplaví. Blázní a bláhoví lidé hoví své nedbalosti, moudří však si uchovávají svou bdělost jako nejlepší poklad. Vláda nad těžko skrotitelnou myslí, která poletuje podle libosti, je prospěšná, neboť zvládnutá mysl přináší štěstí. Moudrý člověk, ať střeží svou mysl, která je vždy těžko postižitelná, nesmírně jemná a poletuje podle libosti, neboť chráněná mysl přináší štěstí. Člověka, který s ulpilou myslí jen sbírá květy, uchvátí smrt jako veliká povodeň spící vesnici. Člověk, ať nehledí na chyby druhých a na to, co druzí vykonali nebo nevykonali, ale na to, co sám vykonal nebo nevykonal. Nemoudzí pošetilci se chovají sami k sobě jako nepřátelé, neboť konají zlé skutky, které nesou horské plody. Nebyl dobře vykonán čin, jehož po vykonání člověk lituje a jehož důsledek zakouší se slzami v tváři a s náskem. Ale ten čin byl dobře vykonán, jehož po vykonání člověk nelituje a jehož důsledek zakouší s potěšením a rád. Dokud zlý čin neuzraje, Pošetilec míní, že je jako med, ale až zlý čin uzraje, zakusí pošetilec utrpení. Kdyby někdo objevil moudrého muže, který vidí jeho chyby a vytkne mu je, ať se s takovým mudrcem stýká, jako by mu ukazoval poklady. I když dobrý člověk napomíná, poučuje a odvrací jiné od nesprávnosti, Dobrým lidem bude vždy milý a nemilý bude jen zlým. Stavitelé rozvádějí vodu, výrobci šípů činí šípy ohebnými, tesaří ohýbají dřevo, moudří ovládají sami sebe. Jako není jednolitá skála otřesena větrem, tak zůstává moudrý člověk nedotčen hanou ani chválou. Ať je to ve vsi, nebo v lese u jezera, nebo na suché zemi, kdekoliv prodlévá dobrý člověk, to místo je plné radosti. Lepší než tisíc výroků složených z bezcených slov je jediné vhodné slovo, které vede k uklidnění. I kdyby někdo zvítězil v bitvě tisíckrát nad tisíci lidmi, Největším vítězem je ten, kdo zvítězil jen nad jediným, nad sebou. Vždycky je lepší vítězit nad sebou, než nad jinými. Lepší je den prožitý moudze a v pohroužení, než stolet života v nemoudrosti a bezuznosti. Lepší je den prožitý v usilování a pilnosti, než stolet líného života bez úsilí. Spěchejte za dobrem, odvracejte mysl od zla. Mysl toho, kdo je liknavý v konání dobra, najde zalíbení ve zlu. dopustí se člověk zlého, nechť tak nečiní znova a znova, nechť nedopustí, aby jeho tužba se nesla tím směrem. Zhromaděného zla pochází utrpení. Vykonáli člověk dobro, ať je činí znova a znova, ať nakloní tím směrem svoji touhu. Z nahromaděného dobra pochází štěstí. Nepodceňujte zlo v domnění, mne zlo nepotká. I džbán na vodu se naplní padajícími kapkami vody, tak i pošetilec se naplní zlem. Hromadí je trošku potrošce. Nepodceňujte dobro v domění, mě dobro nikdy nepotká. I džbán na vodu se naplní padajícími kapkami vody, tak i Moudrý se naplní dobrem, hromadí je trošku potrošce. Všichni se třesou před trestem, všichni se bojí smrti, srovnává je sebe s druhými. Člověk ať nezabíjí a nedává zabíjet. Všichni se jsou před trestem, všem je život milý. Srovnává je sebe s druhými, člověk ať nezabíjí a nedává zabíjet. Ať se každý nejprve sám utvrdí v tom, co je vhodné, a pak teprve ať poučuje druhé. Kdo sám sebe utvářel tak, jak poučuje druhé, tu jistě, když sám sebe dobře zvládl, bude mít vliv na druhé. Zvládnout sebe je však velmi obtížné. Každý je sám sobě útočištěm. Kdo jiný by mu mohl být útočištěm? Zvládne-li sám sebe, získá útočiště těžko dosažitelné. Sám sebou každý koná zlo, sám sebou se poskvrňuje. Sám sebou odčinuje zlo, sám sebou se očišťuje. Čistým i nečistým stává se každý sám sebou. Jeden druhého nemůže očistit. Zanech hněvu, vzdej se píchy, překonej všechna pouta. Kdo nelpí na své osobnosti ani na ničem jiném, toho nepostihnou žádné strasti. Kdo zvládne vzmáhající se hněv jako pádící povoz, toho nazývám v pravdě vozatajem. Ti druzí jen drží opratě. Hněv překonej bezhněvností, zlo překonej dobrotou, lakomého překonej štědrostí, nepravdu pravdou. Mluv pravdu, nepoddej se hněvu, požádán daruj i zmála. Pomocí těchto tří ctností se dostaneš do přítomnosti Bohu. Chraň se jednání v hněvu, buď pánem svého konání, zanechej špatných způsobů ve skutcích jednej vždy podle zásad správného konání. Chraň se i mluvení ve hněvu, buď pánem své řeči, zanechej špatných způsobů v řeči a řiď se vždy podle zásad správného mluvení. Chraň se myšlení ve hněvu, buď pánem svého myšlení, zanechej špatných způsobů myšlení a řiď se vždy podle zásad správného myšlení. Postupně kapku po kapce, čas od času, ať se moudrý člověk zbavuje svých nečistot, jako to činí zlatník u stříbra. Jako res, jenž povstal ze železa, rozežírá železo, tak toho, kdo překračuje zásady čistoty, zavedou vlastní činy na cestí. Chyby druhých lze snadno vidět, avšak vlastní lze uvidět těžko. Člověk rád probírá chyby druhých jako plevy, ale vlastní chyby zakrývá, jako falešný hráč zatajuje nepoctivý hod. Kdo hledí na chyby druhých a je stále nakloněn k podrážděnosti, u toho vzrůstají vášně. Ten je dalek jejich vyhasnutí. Tady strávím čas, až přijdou deště, tady zimu, až přijde, tady léto. Myslí si pošetilec a nechápe, co všechno se mezi tím může stát. dnešní etické knihovny byly ze sbírky průpovědí Dhamma Padam, čili Cesta pravdy. Pořad připravil z překladu Karla Wernera Václav Cibula. V režii na Tůmy účinkoval Josef Somr. Somr.